Děkuji moc. Dobré dopoledne, kolegyně, kolegové. Já vás všechny srdečně zdravím. Po vyčerpávající podrobné prezentaci kolegů z Nitra si dovolím říci i, jaké jsou kroky, které se realizují v rámci oblasti trhu práce, zaměstnávání cizinců na MPSV, protože ty agendy se vzájemně spolu velmi nutně provazují a doplňují. Já si dovolím tady na úvod udělat i určité zhrnutí v tom, jakým způsobem vypadá nabídka a poptávka v rámci pracovního trhu, v rámci potom i jednotlivých konkrétních profesí v rámci kodování. Vidíte tady, že ta největší poptávka dneska na trhu práce je především v té oblasti obsluh strojů, řemeslníků, opravářů a nekvalifikovaných pracovníků a potom ve službách a prodeji, ale samozřejmě ta oblast právě, která se týká zemědělství, tak je oblastí, která sice procenticky je zaostála za těmi, které jsem tady zmiňoval, ale je to pořád zhruba někdy kolem 3 500 lidí, které dnes v těch, říkám, oficiálních statistikách, a jsem si vědom, že ty oficiální statistiky mají svá ale, tak vidíme, že dneska firmy nám avizují, že nabízejí zhruba 3492 pracovních míst volných pro tuto oblast a zároveň, když se podíváme na počet uchazečů o zaměstnání, tak tady vidíme, že se nám to potkává zase někde s tím číslem, ale nepotkává se nám to velmi často v regionech a nepotkává se nám to úplně potom přesně v těch konkrétních pozicích, které vy jako firmy logicky požadujete a zároveň se nám to nepotkávání v ochotě těch lidí se do některých těch pracovních pozic fakticky zapojit. Takže to je jenom určitá statistika a přehled. Tady, když se potom podíváme na ten přehled o tom, jakým způsobem vlastně je tady zapojení cizinců, kvalifikovaných pracovníků v zemědělství, lesnictví, rybářství, tady podle CZISKA 6, tak tady vidíme, že máme zhruba 4860 osob jiné státní příslušnosti, kteří u nás na trhu práce pracují, a když se podívám podle CZNEIS, tak je to dneska ten počet lidí 22 494. To znamená, to už jsou dneska poměrně významné počty, na kterých stojí práce v zemědělství a souvisejících blízkých oborech, jako je právě rybářství, lesnictví a tak dále. Je důležité se také podívat, že ten podíl lidí s dočasnou ochranou v této oblasti není úplně zanedbatelný, za což na jedné straně chci poděkovat, protože vytvoření těchto pracovních pozic těm lidem opravdu reálně pomáhá, dává jim šanci se živit sami a nebýt závislí na humanitární dávce. Na druhou stranu je tady stále ještě slušný prostor z této skupiny lidí využít tu pracovní sílu. Já řeknu, co se reálně děje na tom pracovním trhu, pokud jde o lidi s dočasnou ochranou. Jsme v situaci, kdy ta hodnota je kolem 120 tisíc lidí, kteří nám pracují v rámci zaměstnaneckých vztahů. Je to zhruba kolem 60% lidí v produktivním věku, kteří mohou pracovat z těch, co jsou na území České republiky. Když jsme se dívali na data, která byla v rámci veřejného ošetření, které dělal Dan Prokop a tým Pek Research, tak tady jejich data říkají, že těch lidí pracuje kolem 70%. Ten rozdíl zhruba 8-9% my vnímáme, že bude v oblasti dohod o provedení práce či DPČ, protože tady nemáme zatím přesnou evidenci. Takže je to hodnota, která je vlastně nejvyšší ze všech evropských státu, máme nejvyšší zapojení lidí s dočasnou ochranou. Nicméně i teď v průběhu zimních měsíců nám týdně, kolegové z Nitra by to řekli asi úplně přesně za poslední týdny, ale pořád se pohybuje někde kolem plus minus 1500 lidí týdně, kteří přicházejí do České republiky. Ano, část těch lidí zase odchází, ať už zpátky na Ukrajinu nebo do jiných zemí, ale říkám to proto, že i právě z pohledu hledání pracovníků do té agrární oblasti, jsou to lidé, kteří s dočasnou ochranou jsou pořád ještě nějakým rezervoárem, ze kterého lze čerpat, a drobně se nám také v čase mění ta struktura. V těch prvních dvou letech výrazně byla to samozřejmě domena především žen a dětí, případně starých lidí. My vidíme v posledním, řekněme, půl roce, byť je to po jednotkách procent, ale přibývají nám tam v zastoupení také muži. Takže to je sice zpráva, která
nezachrání nás všude na veškerém území, ale je potřeba i vnímat, je potřeba s ní pracovat a jsme určitě připraveni v tomto ohledu víc vytěžit to, aby tito lidé našli práci i třeba u vás ve vašich firmách nebo u firm ve vašich svazech či asociacích. Podotýkám vlastně i to, že je tady dneska více jak 14 000 lidí s dočasnou ochranou, kteří jsou evidovaní jako uchazeči o zaměstnání. A i tam vidíme pohyby, že ti lidé přichází, evidují se, oni se musí evidovat následně, protože by neměli potom zdravotní pojištění, ale i z nich odchází ti lidé na pracovní trh, takže tady jsme schopni nabízet nějakou aktivní, proaktivní spolupráci. Když se podíváme tady potom na ještě zhrnutí, jak nám funguje vlastně program Kvalifikovaný zaměstnanec, který jsme před lety kdysi společně vlastně spouštěli, myslím, že to bylo rok 2014 nebo 2015, tak děkuji i za tu spolupráci nevládní organizace, ať je to Zemědělský svaz, Agrární komora, Potravinářská komora a další, které vlastně jsou těmi klíčovými partnery pro to, abychom dokázali vlastně celý ten program a ten projekt realizovat. Nebojte, já mám ještě důležité věci, nebude to tak krátké, abych tady skončil u 4 slajdů, ale co chci říct z hlediska pracovního trhu i změn, které máme před sebou a které realizujeme. První, digitalizace a zjednodušení práce pro vaše lidi, kteří dělají tu personální účetní agendu. Od 1. července my jako MPSV obecně celou tu agendu informačních karet překlápíme do digitálního prostředí. Dneska, myslím, že to tam ta informace asi 14 dní u nás na webu, podívejte se vy nebo vaši lidi ve firmách, je tam už vlastně připravené schéma, je tam několik těch informačních způsobů, jakým způsobem ty informace si můžeme podávat, včetně přímo i napojení na softwarové řešení u vás ve firmě. Naší ambicí je toto maximálně zjednodušit vám ten život. Takže to je první věc, informační karty do digitálu. My samozřejmě za to děkujeme, protože my taky díky tomu můžeme snižovat počty lidí, kteří to odbavují i u nás na naší straně, takže každá tato informace, kterou s námi budete dělat digitálně, je snižování nákladů státu. Další důležitá věc, loni jste sledovali debatu a s Martinem Píchou a s některými dalšími lidmi v rámci tripartity jsme se o tom bavili opakovaně, a to je navýšení celkové kvóty pro zahraniční pracovníky ze třetích zemí. Ta hodnota se navýšila o 20 000. Já jsem jasně řekl, že budu chtít někdy v kolem poloviny roku vyhodnocení, jak se to daří plnit, jestli je ta situace taková, že ji v zásadě vyčerpáváme třeba rychleji, než jsme očekávali, tak já za sebe říkám, jsem připraven přinést na jednání svých kolegů, ať už ekonomický ministr nebo i vlády, případně debatu o zvýšení této kvóty. Nicméně pořád tady vidíme velký prostor v tom, že máme tady určitý potenciál právě lidí s dočasnou ochranou, proto jsem jim popisoval určitou i změnu malou, ale změnu tam je v tom trendu, kde prostě tyto lidi v zásadě, bych řekl, nejjednodušším způsobem můžeme dneska do našich provozů v rámci pracovního trhu získat. Takže tady bych byl rád, abychom toto vnímali jako tu nejoptimálnější společnou cestu. Zároveň my jsme připraveni, a to je věc, kterou bych chtěl potom prodebatovávat i s partnery jednotlivých organizací, jsme připraveni za Úřad práce za MPSV posílit i nějaké cílené kontaktní kampaně zaměřené na některé regiony v rámci zemí EU, kde bychom mohli dokázat získávat pracovníky pro náš pracovní trh, protože je to pořád zase, že vezmu logicky, nejjednodušší člověka získat z českého pracovního trhu, pak z lidí, kteří mají dočasnou ochranu, a pak z lidí, kteří jsou v rámci zemí EU, z hlediska povolovacích procesů, pokud jsou v schengenském prostoru, je to pro nás ještě jednodušší. A máme tady země či regiony v těch zemích, kde ta nezaměstnanost je i třeba přes 10%. Takže jsme připraveni hledat cestu, jak cílit na ty lidi, kteří jsou v těchto regionech a mohli by přijít na pracovní trh do České republiky. Takže to je další oblast, kterou bych chtěl, abychom vytěžili. Připravujeme dále novelu zákona o zaměstnanosti, která do určité míry je vlastně i v kooperaci se změnami, které chystá i ministerstvo vnitra v rámci novely zákona o pobytu cizinců, v rámci věcí, které navazují i na digitalizaci, kterou vnitro taky bude realizovat. Nevím, jestli o tom kolegové mluvili, já jsem přišel až v nějaké části projevu, nebo se k tomu možná případně vrátí. A náš cíl je, abychom my v novele zákona o zaměstnanosti vlastně reflektovali to, jak se firmy také mimo jiné chovají. To znamená, chceme tam mít systém určitého scoringu, který bude pozitivně oceňovat firmu, která opravdu k zaměstnancům se chová tak, že plní všechny zákonné předpoklady. Nejsou tam pochybení v rámci zjištění kontrolní činnosti, je tam i ta podpora z hlediska zajištění zaměstnávání, teda z hlediska ubytování, z hlediska řekněme podpory adaptace a integrace těch lidí.
Takže tady určitě bude potom po roce 2025 s touto novelou prostor, že ten zodpovědný zaměstnavatel bude moci očekávat od státu, že se ten proces zrychlí a zjednoduší pro něj. K tomu já bych rád ještě dotáhl i debatu o výčtu zemí, které bychom mohli považovat za země bezpečné a z nich mít zase jednodušší proces povolovacích kroků, byť je to samozřejmě agenda vnitra a ministerstva zahraničních věcí, ale my reflektujeme v té debatě s mnohými z vás to, že prostě bychom to měli nějakým způsobem umět i v této otázce odlišovat, samozřejmě třeba i v návaznosti, a to už se tolik netýká zemědělství, jakého chceme člověka, jestli to je člověk, který má vysokoškolské vzdělání a předpoklad, že bude mít platové ohodnocení, kde i na nějakém násobku průměrné mzdy, tak u těchto lidí z těchto zemí mě potom nedává logiku, že máme opravdu jako velmi náročný proces toho posuzování, zdali toho člověka přijmeme, schválíme ho z bezpečnostních a jiných důvodů. Takže toto by měla přinést novela zákona o zaměstnanosti. Obecně ještě chci říct, český pracovník, tedy když se na něho podíváme na současný stav a výhled, tak nás čeká do roku 2030 poměrně výrazná proměna. A ta proměna se bude týkat i agrárního sektoru. My samozřejmě budeme v situaci, kdy víme, že budou některé pozice dotčené tím, že nám tady do toho vstupuje digitalizace. Vidíme, že obsluhy některých strojů nejsou banální, jako třeba před 10 nebo 5 lety, a posune se nám to v tom, že často už dneska ten tablet a ten chytrý telefon nebo nějaký displej pro ovládání té techniky a technologie nám do toho vstupuje. Ale to jsou samozřejmě ty o něco vyšší pozice těch lidí, kteří nám dělají v té výrobě. Pak je samozřejmě nějaká část lidí, kteří nám dělají, řekněme, tu nekvalifikovanou manuální práci. Tady samozřejmě jsem si vědom, že pořád budeme na to hledat ty lidské zdroje. Ale upřímně, tak jak jsem měl možnost mluvit s mnoha jinými představiteli státu i na východ od nás, řekněme se rovnou, my bereme ty lidi především z té východní části nebo jihovýchodní části světa. A i tam dneska, když přijdete i do zemí, jako je Mongolsko, Kazachstán a podobně, tak vlastně i oni už dneska řeší to, že do těchto zemí přicházejí další lidé na jejich pracovní trh z zemí, jako je Čína, Severní Korea a podobně. To znamená, ten svět se takhle posunuje z toho východu na západ a není to nevyčerpatelné perpetuum mobile. Proto to tady říkám. To znamená, veškeré aktivity, které ve firmách vedou směrem, přemýšlejme, jak lidskou ruku v nějaké konkrétní činnosti nahradit něčím robotizovaným, nějakým jiným výrobním procesem, dojírnou, kde budeme mít dojící roboty, stroji, které nám mohou v sadech a podobně nahrazovat toho člověka, tak já říkám, je to prostě věc, které dřív nebo později prostě neutečeme a ta lidská síla se nám prostě bude, ať budeme čím dál víc dále na východ nebo na jihovýchod, tak se nám prostě bude ty náklady na ty lidské zdroje zvyšovat. Tak to je poznámka, která možná dneska vám přijde, no jasný, říká něco, co my všichni víme, ale já to říkám, protože ta rychlost zvýšení té ceny práce u těchto lidí podle mě poroste rychlejším tempem, než jsme si ochotni dneska připouštět. Protože po těch lidech je obrovská poptávka z celého západního světa. Tím, jak nemáme děti, nerodíme, tak ta demografie se neúprosně propisuje na pracovní trhy všude. A nás to čeká během příštích 10 let, kdy silné ročníky začnou odcházet do důchodu. Vy to ve firmách vidíte velmi jako přímo a vidíte, kdo vám kdy odejde. Ale co chci ještě k tomu poznamenat? My se soustředíme na mobilizaci pracovní síly i z České republiky. Jsou tady skupiny lidí, které zemědělství nezachrání, asi to nebudou vyloženě maminky dříve se vracející z mateřské rodičovské a využívající částečné úvazky, to spíš asi do administrativních pozic, ale nebudou to asi úplně 100% třeba osoby se zdravotním postižením, byť na některé činnosti si to umím představit, ale na co se chceme soustředit, kde chceme motivovat, a proto je to vlastně součást jednoho z opatření důchodové reformy, tak pracující důchodce. My strašně brzo ztrácíme lidi, kteří s momentem, kdy získají nárok na starobní důchod, nám prakticky ze dne na den jdou ze 100% pracovní aktivity na nulu. Proto my tam navrhujeme vlastně i tu podporu toho, aby ten pracující důchodce, že má starobní důchod, aby jsme mu odpustili ten odvod 6,5% na jeho sociální důchodovém pojištění, což je v průměru někde 1500 až 2000 korun měsíčně, ať mu ty peníze necháme hned. A motivujeme ho k tomu, ať vám v té firmě zůstane minimálně několik měsíců, možná třeba 2-3 roky a případně, ať si zkracuje postupně ten pracovní úvazek, ale ne, že nám to prostě ty monterky a ty klíče tam pověsí ze dne a řekne, já už ti zítra nepřijdu,
Jo. Tak to je ještě nějaká snaha, jak podpořit to, aby prostě jsme reagovali na to, že nás čeká teď fakt příštích pár let, bude to příští zhruba 5 až 10 let, kdy nám ty nejsilnější ročníky začnou odcházet do důchodu a musíme hledat ty motivace pozitivní, jak tyhle lidi udržet. Mimo jiné poznámka, nevím, jestli to tady od kolegů znitra zaznělo, ale my se dostáváme na hranu toho objemu lidí, kteří u nás jako cizinci pobývají. Ať už z hlediska čistě jenom pracovního trhu, nebo třeba i těch skupin, které tady jsou v rámci studia, v rámci dočasné ochrany, a celkově ten objem lidí je dneska někde přes 1 200 000 lidí, a to samozřejmě nese s sebou i nějaká další případně bezpečnostní, potenciálně bezpečnostní rizika, a i toho si musíme vědomit a musíme toto umět vyvažovat. Takže my prostě nemůžeme přicházet a říkat, že všechny nároky personální dokážeme čistě uspokovat jenom ze třetích zemí, má to nějaká omezení. Byť já říkám za můj agendu, za agendu teď i vlády, se snažíme navyšovat tu kvotu, zrychlovat ty procesy, zjednodušit to, protože víme, že se bez toho neobejdeme, ale není to nevyčerpatelná studnice personálních zdrojů pro českou ekonomiku, nemůžeme se spolehat jenom na to. Tak tolik asi ještě několik věcí, které jsem měl nad rámec nějakého zhrnutí plus výhledu na to, co se teď odehraje. Jinak poznámka, novela zákona o zaměstnanosti, počítáme, že legislativním procesem logicky projde v letošním roce. Počítám s tím, že teď opravdu v nejkratší době vlastně budeme moci s vámi i probrat ten návrh z hlediska připomínkového řízení, tak aby jsme opravdu vyladili ty připomínky z praxe, postřehy z praxe. Takže já jsem tomu otevřen, aby jsme se snažili jako maximálně vycházet vstříc těm požadavkům, podmínkám, která vy máte, ale byť některé požadavky třeba zaznívají často, umožnit lidem přijet na turistické vízum a pak je transformovat na pracovní trh, tak to já říkám, to, na to já už jsem jako malej pán, jo. To už jako není úplně jednoduchá úloha být na první pohled, se to zdá jako věc jako logická a možná jednoduše řešitelná, ale prostě takhle to úplně fungovat nemůže. Takže tolik asi za mě výčet těch věcí, které nám teď běží legislativou, které by měly přijít to zjednodušení, a budu se těšit na nějaké případné dotazy, náměty, podněty. Tak, jsou nějaké. Má případně někdo nějaký dotaz, podnět? Dobrý den, já bych se jenom chtěla zeptat na jednu věc. Od začátku této konference slyšíme, nebo všichni jste se tady zmínili, že našim lidem se moc dělat nechce. Kor v těch obyčejných profesích. A vzhledem k tomu, že teda já jsem zemědělství vystudovala, zůstala jsem mě mažo důchodu a pomáhám i teď, tak se chci zeptat, kdo vymyslel ty dohody. Protože ano, já to vidím, tu reakci. Prostě byli, jsou babičky, jsou i chlapci, kteří jdou, teda pánové, kteří jdou výpomoc speciálně na sezónní práce, který se nevyplatí někoho zaměstnávat a je mě k ničemu Ukrajinec nebo někdo z třetích zemí. Ale tím, co teda jste teď vyrobili s těma dohodama, to prostě ty lidi ztratějí i ty naši zájem, protože ještě abychom jim z toho strhávali sociální a zdravotní, tak on se třeba bude na jahodovém poli plahočit 6 hodin, bude vzorově sbírat jahody, jako sbíral 20 let po důchodu, a teď teda tohle přijde. Vím, že už jste, že jednáte o tom, že odložíte něco od 1. ledna, že budete dělat nějaké změny. Já myslím, že to vyšlo asi z něčeho, co se zjistilo, i když nevím dost dobře, jestli byly udělané dostatečné průzkumy, kde to vlastně je. Ale myslím si, že studenti, maminky na mateřských nebo na rodičovských, plus speciálně je to v regionech, kde jsou vesnice, že jo, protože tam to zemědělství je. Takže každá by si šla ráda přivydělat. A teď ještě nám to zkomplikujete tím, že máme 3 dny nebo maximálně se s nima dohodnout, že jim nařídíme směnu. Takže my nevíme ani, kolik jich přijde, my teda jim ráno nařídíme směnu a ono začne pršet. Tak jim to zaplatíme? Tak. Bezva. Děkuji za tu poznámku, zapomněl jsem na to a je na místě to tady popsat a zmínit, včetně změn, které ještě připravujeme.
upřímně, já, kdyby bylo na mě, tak bych do dohod nevstupoval těma změnama, které vy jste zmínila. Mně jediné, na čem záleželo, já jsem chtěl do budoucna evidovat dohody a od nějaké výše do budoucna mít tam i tu odvodovou zátěž. Vysvětlím, proč to první, protože když se podíváme na vývoj v objemu dohod, tak především u DPP za posledních 10 let je několikanásobný nárůst toho vývoje počtu lidí v tom systému a zároveň i vyplacených peněz na dohody. Za rok 2022 na dohody jsme vyplatili, nebo vy jste vyplatili jako zaměstnavatelé, zhruba necelých 60 miliard korun. Pouze ze 2 miliard korun bylo placené pojistné. Možná by to nikomu z vás nepřišlo divné nebo k pozastavení, ale první náraz do zdi u dohod přinesl COVID. Přišel COVID a zjistilo se, že dohodáři nemají vlastně vůbec žádnou sociální ochranu. Najednou jsme řešili ve sněmovně OČR, jakým způsobem ho tam dáme, aby ti lidé ho vůbec mohli mít. Takže oni neplatili žádné pojistné, ale my jsme řekli, z peněz nás všech, dáme tam tu ochranu a těm lidem pomůžeme. Protože nenecháme tu matku přece jako v takové situaci, aby byla bez peněz několik měsíců. Druhý problém je, co se nám vlastně děje na pracovním trhu. Díky tak jako rozevřeným nůžkám mezi rozdílem zaměstnanecký vztah a mezi rozdílem dohoda a OSVČ nám ubývá lidí na pracovní poměr procenticky, nikoli absolutně, a přibývá nám lidí na dohody a na OSVČ. Protože jsou i firmy, které přijdou do firmy a řeknou, chcete snížit mzdové náklady, tam my vám část lidí dáme na dohody, nařetězíme to, část lidí na OSVČ. To znamená, my se dostáváme potom do problému celého průběžného systému, nejenom důchodového. V tom, že najednou vám jako část lidí v té ekonomice z hlediska jejich odvodů chybí a je to neférový vůči každému, kdo je zaměstnanec a kdo je zaměstnavatel a má lidi v zaměstnaneckém poměru. Takže my v této části, tady se zatím stojím, chceme nějakým způsobem vyrovnat, ne že úplně to narovnáme, to ne, ale aspoň vyrovnat ty obrovské rozdíly a říct, hele, z nějaké činnosti, která už je nad rámec, řekněme, jenom něčeho ad hoc, ale je to nějaká činnost, která má větší ekonomickou aktivitu, větší v peníze, tak je asi na místě, aby tam nějaký odvod byl a je na místě, aby vůbec stát věděl, co se v tom systému děje, protože to neví. To je první poznámka. Nemusíte se mnou souhlasit, ale systémově považuji za důležité v tom nějakým způsobem pořádek udělat. Druhá poznámka je něco, co já bych sám nespouštěl nikdy, a to je změna u těch dohod z pohledu předvídatelnosti pracovní doby, z pohledu dovolené a podobných věcí. Ale tady jsme se dostali do situace, kdy český občan, z podnětu českého občana, přišel podnět na Evropskou komisi a žaloba na Evropský soudní dvůr, že ten daný člověk si zhruba před 5 lety postižoval na to, že on jako dohodář nemá předvídatelnou pracovní dobu, nemá rozvrh pracovní doby a nemá nárok na dovolenou. Tyhle 3 klíčové věci vedly k tomu, že prostě jsme byli v situaci, která začala už za minulé vlády, že se s náma začalo vést řízení, jak je možné, že české pracovní právo něco takové dovoluje. Protože to je v rozporu s nějakými letitými směrnicemi, které v Unii říkají, že člověk má mít jasný pracovní rozvrh, pracovní doby, má tady mít nějaký nárok na dovolenou. Můžete mávnout rukou, já vám říkám něco, co já bych nedělal, ale byl jsem postaven do situace, kdy prostě buď to tady by byla sankce měsíčně 70 milionů korun, anebo to vyřešte, dejte to do souladu. Co je ale věc, kterou teď jako dokážeme nějakým způsobem ještě po měsíčních jednání s komisí dořešit, je, za prvé, už dneska vám nikdo neříká, že musíte vždycky 3 dny předem. Dneska, když napíšete dohodu tu jednu A4, důle dopíšete odstavec, že to jestli padá sníh, nebudete stříhat vinohrad, nebudete do lesa sázet stromky, tomu člověku napíšete v SMS zprávě nebo přes WhatsApp nebo přes e-mail, ale přes nějaký elektronickou komunikaci a můžete tu dohodu si dát i ten den. Ten den ráno, když zjistíte, že ho potřebujete toho člověka mít, tak když tu dohodu napíšete v 8 ráno a v 8.05 vám nastoupí do kravína, protože vám vypadla dojíčka, udělat to můžete. Ale vy na rovinu, vy byste toho člověka tam neměli mít, pokud si nemáte napsanou dohodu. Jo? A takže já jenom dořeknu všechny ty věci. Takže dneska a toto dospecifikujeme a v tom znění toho paragrafu to otočíme a řekneme jasně, že ano, v ideálním případě by to mohlo být předem, ale je možné, že to může být reálně v tom čase, reálně v ten den. Dáme tam do novely zákoníku, kterou práce teďka připravujeme, dáme tam samorozvrhování. To znamená, vy se dohodnete na nějakém rámci, vy mu dáte nějaké propozice, že to dělá, když neprší, a když to dělá, když je nad nulou třeba, a potom on si to sám rozvrhne.
Jo? Chceme tím reagovat i na tu otázku přesčasů, respektive ne přesčasů, práce v noci, práce o svátcích, ale on si to sám rozvrhne a vy máte nějakou sazbu, kterou mu za to dáte hodinovou a nemusíme řešit tyhle detaily. Takže to posuneme ke kultivaci toho prostředí, aby jsme nedělali složité byrokratické procesy. Ale já nemohu, bohužel, i kdybych hrozně chtěl, utéct z toho, že tam nějaká míra předvídatelnosti, byť samorozvrhnutím bude, ale bohužel neuteču, a to se zkoušel, argumentoval jsem i kolegům na úrovni Evropské komise a našeho DG v tom, aby jsme jako je přesvědčili, že když je to třeba přece student, nebo je to ten lékař, který ty nemocnici dělá a k tomu má tu dohodu, on tam tu dovolenou má. Ne, to nejsme schopni překonat. Prostě dobře, nevyčerpá to, tak mu to vyplaťte, když je to těch 28 dnů po sobě jdoucích. Takže tam už já, i kdybych chtěl, nemám moc kam uhnout. Ale v tom základním, že to můžete udělat ten den, necháte ho to samorozvrhnout, nebudete řešit složitosti, jestli je to noc nebo svátek nebo víkend, tak tam jsme schopni v tomhle jako dokázat to posunout a víc stříc. Ale vy jste se hlásila ještě. Vy jste mě v podstatě tímhle, teď jak jste pokračoval, tak jste mě odpověděl, ale vzhledem k tomu, že vím, že teda děláte taky v zemědělství, tak sám víte, že když je prostě kampaň, takže ani nevíte, kolik lidí vám přijde. To znamená, že mě se jedná třeba o sklizeň jahod speciálně, jo. Takže kdo tam ráno v 6 hodin je, kolik jich tam můžu pustit, ty dostanou dohodu a je to. Ale co říkáte třeba s tou dovolenou, no tak na to jsme si už zvykli, protože, ale zase ty lidi budou tím, nedostanou peníze navíc. Dobře víte, jak to bude vypadat. Vím. Ve skutečnosti. No, poznámka, ale nějaká hlavní dohoda a nějaký vedlejší dohody, jak tohle to chcete, to je jenom práce pro nás navíc. Teď už jsem si přečetla, že to bude hlavně na zaměstnavatelích, že on nám musí nahlásit hlavní dohodu, ty vedlejší bude mít tohle, když to nenahlásí, tak kdo za to bude moc? My. No. Bude tam stejný princip, takhle ještě, já to dořeknu, od 1. července bude evidence, od 1. ledna potom povinnost platit blbiny, odvod. No. Nejsou to úplně blbiny, omlouvám se, protože zase na rovinu. V okamžiku, kdy to máte opravdu ad hoc činnost, tak já nevím, vemte u vás ve firmách, kolik je průměrná měsíční dohoda za rok. Bude víc jak 25% průměrné mzdy, když je to opravdu ad hoc činnost? No v každém případě. A pokud už je to opravdu něco, co přesahuje 25% průměrné mzdy měsíčně, tak buď to přes dohodu můžete to dělat dál a pak je tam ten odvod, anebo pak si řekněme rovnou, pokud je to řetězení, kdy jeden člověk to má rozepsáno na různé typy, ale u jednoho zaměstnavatele, tak pak já říkám, pak má ten člověk opravdu být v zaměstnaneckém poměru. Jo. No to jsou ty věci, ale já se ptám, nelze z toho vyjmout sezónní zemědělské práce, opravdu, který dohody byly vymyslené na to, že se vám nevyplatí zaměstnanec, příklad, mzdová účetní pro firmu, která má 5 lidí, nevyplatí se přece, aby byla zaměstnaná, protože ty výplaty zmákne, raz, dva, tři a ještě se k tomu dokáže školit. Ovšem v současné době má víc školení než toho, co dělá. Za mě klíčová věc je, jestli ten člověk během toho roku vám v průměru překročí těch 25% vůči průměrné mzdě. Pokud nepřekročí, tak se vlastně pro něho nic nemění. Vy ale vy budete zvyšovat minimální mzdu, stále se zvyšuje průměrná, za to mě zajímalo, z čeho se to bere, ale to je jedno. A tím se bude zvyšovat i tenhle, protože ti 25% navážeme. Ale 10 tisíc tam zůstane furt. Ne, 25% vůči průměrné mzdě, to znamená, ten limit se bude hýbat s tím, jak poroste průměrná mzda. Čili se bude, jinými slovy, teď momentálně platí 10,5, jo? Takže z 10,5 se nebude odvádět sociální zdravotní? Pokud to bude do 25% průměrné mzdy, nebude se odvádět. Dnes říkáte... Což nikde není napsané ještě. Je to v tom zákoně. Tohle je, ale není tam ten odvod. Převedeno na dnešní hodnotu, je to zhruba těch 10,5 tisíce. Mm. A každý rok, podle toho, jak poroste průměrná mzda, bude se nám posunovat i výše toho limitu. Jo? Což mě přijde jako fair nastavení, protože roky byl ten limit stejný a vůbec se neposunoval. No a jak jste říkal, že v době covidové oni neměli ošetřovačku a tohle to byla jejich věc, že dělali na dohody, snad ne?
Protože potom z toho vyplývá, že vyplatíte takové dávky na bydlení, na tohleto, na támhleto, že dneska podnikatel si vydělává 1 000 000 korun, ale jestliže se přihlásil k paušální dani, tak mu počítáte nějakých z 19 200, takže on má ještě k tomu má všechny dávky. To je spravedlivý? To je na jinou debatu a spravedlivý to jasně, bude, já už protože mlčím. V revizi dávkového systému na tohle budeme pamatovat. No, protože jo? Oni si tomu smějou, že jo? Že dneska je jednodušší být na tomhle dávkovém systému, než něco dělat. Já vás uklidním, bude tam změna a my na tohle přímo u těch lidí, kteří jsou OSVČ a využívají paušální daň, budeme pamatovat. Dobře, no a potom teda jsou takoví, kteří skutečně jsou studenti a tady si pronajímají byty v pařížský, protože vy jim na to doplácíte. No to už nebudem. Já jsem chtěla jenom ke všem těm komplikacím, které samozřejmě ty dohody provází, poděkovat za to, že jste změnili ten názor a změnili systém toho, u těch dohod toho odvádění pojistného, že se to změnilo, že bude jedna na těch 25% a ty další na ty 4 000, protože to předchozí opravdu bylo neproveditelné v praxi a firmy se toho děsily, takže děkujeme za to, že jste to změnili a že se snažíte nám víc říct aspoň v tom samorozhodování a podobně. Nějaký klid to aspoň trošku přináší, protože ty emoce z toho byly opravdu velké a ten strach firm taky velký. Děkuju. Děkuju, protože tady, já děkuju totiž za ty podněty, protože ty přišly velmi rychle od zaměstnavatelů, včetně komory daňových účetních poradců, takže to během listopadu, prosince se podařilo. Ještě poznámka, to samorozhodování bude plošně do celého zákoníku práce. Jo, takže opravdu necháme tu flexibilitu, ať vy se dohodnete a ti zaměstnanci, ať si to dělají sami, pokud firma to takhle uzná za vhodný. Jo. A nemusíte s nimi tu papírovou válku. Tak, nechci zdržovat, pokud jsou ještě nějaké případně dotazy, pokud nejsou, tak já... Dobrý den, pane ministře, dovolte, abych se představil. Já jsem Petr Šourek, předseda představenstva Zemědělského družstva Luštěnice a chci se jenom zeptat, 2 roky zpátky v Lucerně jste přislíbil nějakou podporu na sociálním pojištění pro zemědělce. Jak to vlastně teď bude dál, se chci zeptat. Jo, děkuju. Je to téma, které za loňský rok a první 3 měsíce letošního roku bylo opravdu realizováno z hlediska přípravy toho návrhu, parametrů, nastavení toho legislativního textu, včetně spolupráce se zemědělskými nevládními organizacemi. My jsme v průběhu loňského roku někdy o prázdninách začali i notifikační proces s Evropskou komisí. Dostali jsme ve 2 kolech připomínky, dotazy, doplňovali jsme, argumentovali jsme a pokud to říkám správně, zhruba před 3 týdny dostal Marek Výborný oficiální stanovisko, že i po těch úpravách, tak jak jsme to nastavili, že by to byl opravdu přes toho zaměstnavatele de facto čistý bonus pro toho zaměstnance, tak Evropská komise to vyhodnotila jako nedovolenou veřejnou podporu. Je to oficiální dokument, který dostal Marek Výborný, já nevím, jestli ho tady prezentoval i kolegům z nevládních organizací. To znamená, my v tenhle moment, a to já jsem říkal i tenkrát, že my uděláme maximum pro to, abychom zkusili tuhle variantu, ale nemohu garantovat to, že to jednoznačně v rámci DG Agri, DG Competition nebo případně ještě nevím, kdo to má, že to dokážeme taky projednat a prosadit. Jo, takže Marek Výborný a jednal o tom s nevládními organizacemi, s vámi řeší otázku, jak tenhle objem peněz doručit především pro ty podniky, které jsou, řekněme, v té kategorii středních podniků, dělající citlivé komodity, tak aby ty peníze tam byly nasměřovány nějakým jiným mechanismem, ale přes sociální pojištění, byť jsme ho upravili, protože původní návrh byl, že by to byla vlastně sleva, kterou neodvede zaměstnavatel, tak my jsme potom jeho podzimu zpřesnili a řekli jsme, bude to opravdu prokazatelně, že by byla položka na výplatní pásce, že to je opravdu bonus, který ten zaměstnanec dostává, tak ani po téhle úpravě jsme to nedokázali znotifikovat. Já se do toho... Na to dovolím zareagovat a myslím si, že by bylo dobré, kdybychom si nelhali. Realita je taková, že to zabilo ministerstvo financí, protože řeklo, že to je nesystémová podpora a že se bojí, že by se do toho přihlásili další sektory a proto to nechce vyplatit. Takže pan ministr financí to jasně deklaroval, dokonce to řekl do médií a pan ministr Výborný ještě předtím, než dostal rozhodnutí z Evropské komise, respektive dotaz, to není o tom, že by to Evropská komise zamítla, pouze trvala na tom, abychom odůvodnili opravdu, že to není nepo.
povolená podpora, tak už předtím pan ministr Výborný nás informoval o tom, že tady ta podpora nebude takto vyplacená, nebude takhle fungovat a že ty 2 miliardy korun se nahradí jiným způsobem. Tak to by bylo fajn, aby jsme si to říkali, jak to popravdě je. Tak, ještě nějaký dotaz? Já jsem jenom, to není takový dotaz, to je jenom to potvrzení to, co jste říkal, že narostl počet dohod neuměrně a já jsem z zemědělského podniku, kde opravdu jsme přišli na dohody z trvalých pracovních poměrů. A bylo to z toho důvodu, protože když to vemu, tak v roce 2016 veškeré náklady nás, zaměstnavatele, na minimální mzdu byly 16 tisíc, ne, kecám, 11,5 tisíce. Dneska kolik to je, asi 25 tisíc. A tam k tomu musím říct, že platby za obilí byly v té době lepší. Technika, energie, všechno bylo levnější. Teďka jsem se dozvěděl, že stát nám bude pronajímat půdu o 400% dráž, než nám pronajímal. Takže to prostě bylo jednoznačné logické řešení, protože na ty minimální mzdy, jak se tady neustále navyšují, prostě jsme už neměli. Omezujeme počet pracovníků, snažíme se přežít, to je tak všechno. Děkuju. Tak to možná poslední poznámku ještě k minimálním mzdě. My jsme se dohodli, a byla to i dlouhá debata se zaměstnavateli i z odbory, že minimální mzdu postupně, na rozdíl třeba od jiných zemí, jako třeba Slovensko, který to chce udělat skokově, postupně rozložíme ten nárůst na 47% do roku 2029, provázáno na průměrnou mzdu a vůči vám jako privátnímu sektoru zrušíme, a to prošlo vládou minulý týden, zaručené mzdy. To znamená, tam už to bude na vás dohoda zaměstnavatele se zaměstnanci, případně debata v rámci sociálního dialogu, v rámci kolektivních smluv. Jo. Ale v tomhle si myslím, že jako je posun, pokud jde o nějakou větší flexibilitu vás jako zaměstnanců, protože nemyslím si, že na tom podniku byste měli za stolik lidí na minimálním mzdě, ale měli jste lidi, kteří byli pod zaručenou mzdou nebo v provazbě na kolektivní smlouvu. Tak já jenom nechci tady utíct od tématu zahraničních pracovníků, udělat to seminář o zemědělství a problémech dotačních a cen. Čeho se vypočítává průměrná mzda v naší zemi? To je z těch podniků, který my dáváme to ISPV? Nebo je to úplně ze všech? Já nevěřím tomu, že je to úplně ze všech. Je to úplně ze všech zaměstnanců v rámci národního hospodářství. Přiznám se, teď vám tady z hlavy neřeknu úplně přesný výpočet. ISPV je věc, která nám slouží jako k nějaké orientaci v průběhu roku, ale přesná čísla o hodnotě výše průměrných mezd udává Český statistický úřad. Protože to je nesmysl, že jo? Tak jako já, je to vždycky průměr. Souhlasím s vámi, že smysluplnější je se dívat na medián. Jo. Tak, pokud já nechci mluvit za organizátory a pořadatele, tak já v tom případě poděkuju vám všem, těm, kteří to případně sledují na online nebo budou sledovat a přeji, ať se daří, pokud máte nějaké konkrétní potom ještě věci, tak určitě můžete buď napřímo nebo přes Martina Píchu, protože zemědělský svaz je součástí samozřejmě tripartitních jednání, takže ještě jednou děkuju vám všem. Mějte se pěkně, nashledanou. Tak já bych rád poděkoval panu ministrovi za jeho vystoupení, za zodpovězení některých dotazů. Před obědem nám pořád zbývá ještě asi čtvrt hodina na případnou diskuzi, takže pokud by třeba měl ještě někdo nějaké dotazy k těm vystupujícím, kteří vystupovali před panem ministrem, nebo nějaký jiný dotaz, tak teď máme ještě chvíli, kterou bychom těmto dotazům mohli věnovat. Co se týče třeba zaměstnaneckých karet a podobně. Hm?
Dobrý den, já se jmenuji Karel Polák a chtěl jsem se zeptat, jestli nějaké ministerstvo sleduje, jak to teda ve skutečnosti máme s tím zaměstnáváním cizinců z pohledu té oficiální strany věci a potom je tady podle mě docela velké procento cizinců, kteří mají dočasnou ochranu a pracují přes nějaké agentury. Nevím, jestli to sledujete, kdy vlastně ten odvod do toho státního rozpočtu pravděpodobně asi nebude takový, jak si třeba představujete. Jo? Tak já si s dovolením vezmu slovo. Asi by tenhle dotaz nejlépe směřoval do rezortu práce a sociálních věcí, konkrétně na Státní úřad inspekce práce, protože právě inspektoři chodí po pracovištích a tam teda kontrolují dodržování zákoníku práce a souvisejících předpisů. Nicméně my víme, že u té dočasné ochrany dochází k řadě negativních jevů právě v důsledku toho, že držitel dočasné ochrany má volný přístup na trh práce. To znamená, že ho může zaměstnat jednoduše doslova kdokoliv a podle toho to taky mnohdy vypadá. Často se objeví problémy tam, kde se zaměstnávají ukrajinští občané navzájem, bohužel, to znamená, že zaměstnavatelem je nějaká, jak vy říkáte, třeba agentura práce nebo firma řízená krajany těch držitelů dočasné ochrany, protože jednak je tam nějaká společná mentalita a ti zaměstnavatele vědí, jak na ty lidi jít, jak je přetáhnout třeba od jiného seriózního zaměstnavatele, není tam ta jazyková bariéra mezi nimi. A v těchto případech samozřejmě jako se stává to, že se domluví společně na nějakém standardu, který neodpovídá tomu českému pracovnímu právu, takže se vyplácí část mzdy prostě bokem a tak dále. Všechny ty negativní jevy, které bohužel známe z toho zaměstnávání cizinců. My jsme se vlastně roky snažili zamezovat tomu, aby cizinci třetích zemí přicházeli jako zaměstnanci k těm neseriózním firmám, které porušují systematicky svoje povinnosti k všakým firmám na bílé koně, pseudoagenturám, schránkovým firmám a tak dále. Proto jsme třeba v těch migračních programech nastavili celkem jako transparentní a někdy tvrdé podmínky, které vylučovaly právě ty neseriózní subjekty z toho migračního procesu. Pak se stalo, že k nám přišli vážní uprchlíci z Ukrajiny, dostali ten volný přístup k práci a právě tyhle problémové firmy, které se nedostaly k těm zaměstnancům přes ty migrační programy, protože prostě nesplňovaly ty kritéria, tak najednou měli novou cílovou skupinu, na kterou se mohli vrhnout a začali zaměstnávat ty osoby s dočasnou ochranou. Samozřejmě, že inspekce práce na tohle svoji pozornost zaměřuje, ale rozsah toho zaměstnávání je velký, těch inspektorů práce je omezené množství a tak dále, takže samozřejmě, že inspekce práce se snaží ty kontroly provádět a i v těch kontrolních plánech se zaměřují na ty rizikové firmy, rizikové sektory zaměstnávání, zaměstnavatele, kteří už opakovaně byli pokutováni a tak dál, ale ta efektivita těch postihů mnohdy taky kulhá. Firma, pokud je zkontrolovaná, jsou zjištěna závažná pochybení, po rozdělení kolegů z inspekce práce okamžitě třeba přestane být kontaktovatelná, nehlásí se, radši se nechá uložit pokutu za nesoučinnost, než aby dostala tvrdou pokutu za třeba nelegální zaměstnávání a tak dál. Takže ano, máte pravdu, problémy tady jsou a s tím, jak nám skokově vlastně narost ten počet těch cizinců na trhu práce skrz tu dočasnou ochranu, tak se ten jako rozsah problémů zvětšil a my tady se snažíme nějakým způsobem to monitorovat a sankcionovat zjištěná porušení, ale ve srovnání s těmi standardními pracovními migranty, tak
tak ty možnosti jsou omezenější. Třeba i co do těch postihů, kdo má dočasnou ochranu, tomu ji pro nelegální práci nezrušíme, nevyhostíme ho a tak dál. Je to zkrátka nějak ovlivněno i tím, že tady máme pořád velice nízkou nezaměstnanost, že je velká poptávka po těch pracovnících, takže je tady silná motivace těch firem ty lidi zaměstnávat i za cenu toho, že potom se budou dopouštět nějakých porušení právních předpisů a budou stát třeba sankce. Nevím, jestli jsem zodpověděl vaši otázku. Uvedl jsem, co k tomu vím a jaký máme poznatky z naší praxe. No. Spíš jsem se chtěl zeptat, jestli sledujete vlastně ten konkurenční souboj mezi těma jednotlivými zeměma, že jo? Před válkou. U nás pracovali Ukrajinci na polská víza, kdy ten Ukrajinec zaplatil 1000 euro a dostal polské vízum a pak mohl pracovat v celé Evropské unii. A dneska ve své podstatě sledujeme trend, že my tu dočasnou ochranu těmto lidem už neposkytujeme, ani je nechceme strpět, takže oni dneska jdou na Slovensko a za 2000 euro dostanou slovenské vízum. A přijdou nám na ten trh zase přes tu agenturu jako v rámci Evropské unie. Tak jestli by to nebylo jednodušší, je tady teda nechat dělat normálně oficiálně, jako přes česká víza. No, tak pořád tady máme nějakých 390 tisíc držitelů dočasné ochrany, takže jako máme jich tady hodně, přepočtu na obyvatele vůbec nejvíc v Evropské unii. Ti ekonomicky jakým věku pracují 120 tisíc, jich má nějakou formu pracovně právního vztahu podle statistik MPSV. A my teďka vlastně umožňujeme těm, kdo mají dočasnou ochranu jinde v Evropské unii, si podávat ty žádosti o české zaměstnanecké karty přes zastupitelské úřady ve Lvově a v Kyjevě, aby získali prostě ten status toho pracovního migranta, tu běžnou zaměstnaneckou kartu, takže když mají dočasnou ochranu v Polsku, tak si může třeba i s upuštěním od toho osobního podání poslat žádost o zaměstnaneckou kartu do Lvova nebo Kyjeva a jak jsem říkal, i pro tyto dočasnou ochranu, tak chystáme nějaký ten přechod do toho cizineckého pobytu, takže to využití těch Ukrajinců na našem trhu práce je jako pořád velké a když to vezmeme ty statistiky podle toho, jakou máme my velikost populace, jakou má Polsko, tak v přepočtu to vychází, že jsme v podstatě před nimi. Děkuju. Já nejsem z konkrétní firmy, tak nehrozí, že bych na sebe nějak upozornila. Chtěla jsem mluvit o tom, že podniky se dostávají často do lehké situace, a vy to určitě víte, že jsou prostě oblasti, kde nejsou oficiální pracovní agentury, prostě nejsou a jsou tam jenom ty pseudoagentury. A oni, když potřebují, a oni potřebují ty zaměstnance, tak prostě jim nezbývá nic jiného, než se obrátit na tyhle pseudoagentury. A jsou drženi tak jako v podstatě v kleštích, nemají jinou možnost. A teď, bohužel zase je to trochu na inspektorát práce, začalo docházet k tomu, že jsou postihovány ty konkrétní firmy, ty zemědělské podniky, ne ty pseudoagentury, které jako hlavně porušují ten zákon. Jestli se s tím chystáte taky nějak pracovat, je to vlastně to navazuje na to, co říkal tady kolega, že si myslíme, že by bylo mnohem lepší udělat ty věci načisto, než jako tlačit ty lidi do nějaké šedé zóny. My bychom rádi ty zaměstnance měli napřímo, ale oni samozřejmě ty pseudoagentury, jak jste říkal, je přesvědčí, aby pracovali u nich. A pro ty zemědělské podniky je dost problém získat je napřímo, když jsou třeba v té dočasné ochraně. Oni radši tam prostě jim pošlou ty na to polský vízum a podobně. Takže to nás dost trápí. A teď se ty podniky dostávají do situace, kdy dostávají pokuty a za chvilku dostanou v druhém kole zase pokuty a budou vyšší a nevědí, co mají dělat, protože prostě jim tam nemá kdo pracovat. Tady se obávám, že možná trochu přeceňujete vliv ne našeho ministerstva, ale i ostatních rezortů, protože jestliže vy říkáte, že ten zaměstnavatel je někdy vlastně závislý na nějaké pseudoagentuře a ti cizinci sami
jako preferují tu práci pro tu pseudoagenturu a ne napřímo pro toho zaměstnavatele, tak pro státní orgán jako je těžké jako do tohle nějak vstoupit. Ani v rámci našich jako kompetencí nemáme oprávnění nějak, jako, pokud se nejedná o postihování vysloveně těch porušení zákona, tam intervenovat. My se snažíme nějak to prostředí nastavovat ve prospěch těch přímých zaměstnavatelů. Vy třeba ty migrační programy, ze kterých jsme jako vyloučili agentury práce. Ale u těch držitelů dočasné ochrany, tam, jak říkáme, je to prostě celé trochu komplikované tím, že dočasná ochrana je poskytována podle nějakých pravidel stanovených celounijně rozhodnutím rady, jsou to minimalistická pravidla, to znamená, že možnosti toho, že bychom tu dočasnou ochranu nějak odnímali a tak dále, jsou omezené, takže ten cizinec v podstatě má celkem silný pobytový status, velká práva a současně jako zranitelný v tom, že je snadno kořistí pro tyhle, jak vy říkáte, pseudoagentury a pro nás v rámci našich kompetencí je jako těžké nějakým způsobem chování těch lidí ovlivňovat. Zejména, že se, jak říkám, třeba zaměstnávají navzájem a je tam nějak jako ta společná mentalita, jazyk a tak dál, protože samozřejmě oni ti majitelé těch pseudoagentur vědí, jak s těmi lidmi pracovat, získávat jejich důvěru a tak dál. A do toho je jako z pozice nějakého státního orgánu nesmírně těžké vstoupit. No. My obecně se snažíme na cence působit nějakými těmi našimi jako integračními opatřeními a zase ti držitelé dočasné ochrany nejsou tím typickým adresátem těchto opatření, takže o problémech jako víme, ale je jako těžké jim čelit, no. Ještě bych takový dotaz, nebo dotaz spíš z praxe, z života. U nás máme člověka na dočasnou ochranu, je to důchodce, který řekl, že na Ukrajině řekli, že důchod nedostane, když se přihlásí do armády dobrovolně. A teďka jsem mu vlastně prodlužoval, nebo dával jsem tu registraci. První volný termín je po 4 měsících, on by se potřeboval vyjet podívat domů, teďka nám tam vlastně jako řekli, že to nedoporučují na ten papír, co vylezl z té registrace, že by taky mohl někde skončit na hranicích, ho nepustí a tak, tak to je jedna věc, jako jestli tohle je nějak dohodnutý, když 4 měsíce tady bude na papír, co vylezl z počítače a nebude mít to výzum nalepený. A to je jedna věc. A druhá věc je, víte, co, my jsem malá zemědělská firma, máme tam pár lidí. Měli jsme to taky napřed přestup pseudoagenturu, jak říkáte, nakonec jsme se dohodli, že přijde napřímo. A ono to funguje tak, že vy někoho potřebujete, on tam má nějaký známý, zeptá se, oni mají o to zájem, tak prostě přijedou, nějak se to řeší. Neumím si představit, že by někdo jezdil do Kyjeva nebo do Lvova, tam vyplňoval nějaký formuláře. To je prostě úplně mimo nás, jako to je možná pro nějaký podnik, který schání 100 lidí na nějakou výrobní linku, ale pro ty zemědělce tohle je nějaký formuláře, aby byly včas podaný a správně, aby se to urychlilo, to prostě je úplně něco jiného. Jako jo. Takže první dotaz, jestli na ten papír, jestli to je nějak, aby se mohli podívat aspoň domů na to hospodářství, a aby se mohl vrátit, to jako mě kladlo na srdce. A druhá věc, to, co podpořím, co tady říkali, jestli by to nešlo prostě jednoduše, to, co dávají Poláci ty víza, Slováci, tak proč to nemůžeme dávat my, no. Tak to je tak všechno, děkuju. Tak, pokud je to prodloužení časné ochrany, tak samozřejmě bylo optimální udělat to tak, aby ti, kdo mají ty vízové štítky do 31. března letošního roku, tak
dostali nové štítky tak, aby tam nevznikla žádná mezera a ty nové štítky jim plynulo naozaj ty dosavadní. Jenže problém je v tom, že jsem uvedl, že tu dočasnou ochranu registrací prodloužilo 320 tisíc lidí. To znamená, že 320 tisíc lidí musí přijít k nám na pracoviště a tam je musíme přeštítkovat. Jo? A to se prostě nedá zvládnout jako rychle než v horizontu měsíců, takže my ty štítky budeme teďka vylepovat nejpozději do toho 30. září a vzhledem k tomu, že je to kapacitě takováhle náročná záležitost, tak tam vzniká ta mezera, kdy ten cinec nemá platný štítek a má jenom ten papír, jak vy říkáte. Papír je bez problémů, pokud je o ten pobyt tady na našem území. Pokud se jedná o to, že ten cinec vycestuje, tak my jsme informovali ostatní schengenské státy o tom, že my vydáváme takovýhle papír a že jejich držitelé mají prodlouženou časnou ochranu, ale je to prostě papír v češtině, v ukrajinštině, že jo, a nemůžeme garantovat, že by třeba nám pouští pohraničníci ve všech případech respektovali tenhle dokument, který prostě nemá standardní povahu. Vízový štítek budou respektovat samozřejmě, protože to je dokument podle nějakého unijního práva, jo. Tenhle náš vygenerovaný papír s QR kódem, tak jak jsem říkal, měli by ho respektovat, protože jsme oficiálně informovali ostatní státy a už navíc to děláme podruhé, co je vydáváme, ale jako my v principu nemůžeme garantovat, že pohraničníci tamhle na ukrajinsko-polské hranici ve všech případech jako s tím budou OK, že člověk má právě tenhle papír, ale to těžko jako obejít, nejsou pod naší jurisdikcí ty orgány ostatních států. Takže po tu dobu, než dostane ten nový vízový štítek, ten člověk, pokud chce být jako opravdu opatrný, tak může se trvat tady na území, že dostane nový, může vycestovat. Takže neříkám, že s tím papírem by to byl nutně problém, co víme, tak ty lidé i s tím papírem jezdí, ale nemůžeme to 100% zaručit, protože bychom se zaručovali za praxi jiných států. No a ten druhý dotaz, tam jsem úplně jako nepochopil, když vy říkáte, že Poláci, Slováci to vydávají a my ne, tak myslel jste, kterým... Já jsem myslel spíš to, že jak se mluví třeba... Ani ne v Ukrajině, potřebujeme své jednoho řezníka. A představa, že já bych ustavil nějak přes zastupitelský úřad ve Skopje někoho a nějaký formulář mu má řešit a tak. Prostě jako je pro mě formalita to Němce, který má milion nových starostí, jako hrozně složitý tady, dnes jste přes zastupitelský úřad a přehrad jedno, protože to tomu dá ten čas a to úsilí a se jedině ty informace. To prostě se, to tady nemaní, mám nerad, chápu. Tak se držíte, že to musíte dělat přes nějakého prostředníka, který vám to zajistí. To znamená, jako najde vám toho člověka v té zemi, jo, a vyřídí tu administrativu s tím spojenou. Jo. Samozřejmě, že jako jsou agentury práce v té zemi původu, které ty nábory dělají. Jsou tady v České republice takové ty vízové firmy, které za poplatek na základě zplnomocnění vyřídí ty náležitosti žádosti, připraví to, budou zastupovat zřízení toho cizince. Chápu, že jako malý zaměstnavatel prostě nemá to právnické, personalistické zázemí, aby individuálně tyhle věci řešil. Ono je to navíc docela složité, když to dělá třeba na poprvé, ale zase my nemůžeme jakoby z těch zákonných podmínek pro vydání zaměstnanské karty jako slevit. Jo? My u toho člověka zkoumáme, jestli tady má volné pracovní místo, na které můžeme dát tu kartu, jestli má pracovní smlouvu, jestli má budeme zajištěné ubytování, jestli je bezúhonný, jo. Jak jsem to uvedl v té prezentaci, potřebujeme jako tyhle věci mít zkontrolované a pokud jsou ty podmínky splněny, tak tu kartu vydáme. Zjednodušeně se třeba poskytne dočasná ochrana, ale u té zaměstnanecké karty tam se vede to správní řízení a
ty možnosti zjednodušení jsou omezené. Do budoucna by nějakým způsobem právě ta digitalizace toho pobytového řízení a to podávání žádostí online elektronicky mělo uživatelsky celý ten systém jako zefektivnit. O tom budeme mluvit v příštích letech, až se bude blížit snad to spuštění toho elektronického systému, pak by to bylo asi jednodušší, když zkrátka budete v tom systému nahrávat ty přílohy do v tom virtuálním prostoru, než třeba zajišťovat ty listiny v zemi původu. Jo? Ale to je něco, co je teďka v procesu vývoje. Já jsem rád, že se nám takhle rozběhla diskuze. Už se nám pomalu přiblížil čas oběda, takže já bych si dovolil možná poslední dotaz, nebo tak poslední dotaz a potom bych vás pozval k obědu a někdy kolem 13:00 bychom potom pokračovali dál. Já teda zkusím být ještě úplně konkrétní, protože to zemědělství je opravdu specifické v tom, že nejde vypnout. Jo? My ty krávy neumíme zastavit. A byl tady zmíněný covid, od toho covidu se nám všem minimálně zdvojnásobila nemocnost, takže jestli jsem měl v průměru nějakých 5 nemocných, tak dneska jich mám kolem 10 až 12 z řad Čechů. Takže my jsme naši ubytovnu celou hned po vypuknutí toho konfliktu věnovali nebo propůjčili pro dočasnou ochranu Ukrajinců. Ve chvíli, kdy jsme začali vyřizovat pracovní náplně, tak nám tam zůstaly 2 rodiny ve své podstatě důchodcovského věku, kterým jsme všechno vyřídili, máme je řádně zaměstnaný a teďka chtějí přijít jejich děti. Ten jejich syn má invalidní důchod, Ukrajina ho pustila, takže jsem přijel. A jenom takovou osobní zkušenost, olomoucký KACPU, který na začátku fungoval úplně úžasně, když to bylo ještě v kasárnách vlastně bývalých, tak on přijel koncem ledna, měsíc a půl jsme se nedostali na řadu. Jo? Takže mu uplynulo, my jsme ho zaregistrovali, že přijel, uplynulo nám vlastně měsíc a půl, než se vůbec dostal s tou žádostí pro tu dočasnou ochranu a nedali jsme mu jí. Jo, takže on tady teďka může být ve své podstatě ty 3 měsíce, nedostal tu ochranu a proto tady jako zmíním ten dotaz, že ve své podstatě přišel a říkal, buď budu muset odjet, kde ten důchod na té Ukrajině dělá asi 2000 korun, takže tam za to není schopen přežít, anebo tady je ochoten pracovat a říká, jediná varianta ve své podstatě je, že pojedu na Slovensko a za 2000 euro si koupím vízum. Takhle jako otevřeně, to tady říkám, jo. A pak teda tu pracovní příležitost vlastně v té Evropské unii získá. Já se ptám, proč jsme mu ji vlastně nedali my teda, jo? Když má ubytování zajištěný a všechno. Takovýhle konkrétní případ, a myslím si, že jich je víc, jo? Že to není ojedinělé. Tohle dotaz na individuální případ a tam neznám jako okolnosti ani důvod neudělení dočasné ochrany. Takže k tomu se tady na místě vyjádřit nemůžu. Samozřejmě si můžu říct jako klidně nějaké od vás údaje. Nemá přes 65 let. A podíváme se. To nám bylo řečeno. Že mu je míň jak 65, jo? A to pro přidělení dočasné ochrany vůbec jako nehraje roli. Podmínka ale to nám bylo řečeno. Pro přidělení dočasné ochrany je, že je to člověk, který pobýval na Ukrajině před 24. únorem 2022, prchnul odtamtud v souvislosti s vojenským konfliktem, nebo je rodinným příslušníkem takové osoby. Nicméně tady očividně asi jsou okolnosti, které to nějakým způsobem odůvodnili to rozhodnutí. Nemůžu samozřejmě říct na místě, jako rozhodlo se správně, rozhodlo se špatně, do toho se vůbec nemůžu pouštět, když neznám ten případ. Můžu si vzít informace od vás v tom případu. Tady na místě můžu zodpovídat nějak ty dotazy obecnější povahy, protože tohle bych si dovolil tvrdit, jako určitě není jako typický případ. Jak tady zaznělo od pana ministra, tak my těch dočasných ochran pořád udělujeme 1300 až 1500 každý týden nových, jo. Takže pořád dostává spousta lidí nově dočasnou ochranu, když přijdou z Ukrajiny. Tak, já děkuji teda za ten poslední dotaz. Teď bych vás tedy pozval k obědu. Uděláme si pauzu plus minus do té 13:00 a pak bychom pokračovali dál.